Dneský den dámy a pánové, dnes je čtvrtek 12. srpna a od mikrofonová ze společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera, jak vidíte, akciové indexy se opět víceméně zelenaly, až teda znovu na výjimku, kterou byl Nasdaq. Technologie to znovu táhly trošku dolů, stejně jako předevčírem. Jinak S&P 500 nějaké 2,5 desetinky procenta, Dow Jones 6 desetin a v Evropě jsme taky rostli o toho půl procenta plus minus něco málo. Takže celkově zase další taková klidnější sánce, e, spíše lehce pozitivní. E, samozřejmě včera se hodně řešila především ta inflace, takže se na ní pojďme podívat. Přejeme tam ten včerejšek, to bylo 11. Měli jsme tam to americké CPI, které nakonec dopadlo následovně. Meziroční růst 5,4 čekalo se 5,3 s tím, že ta jádrová inflace rostla meziročně o 4,3 to znamená, ve shodě s tím většinovým koncenzem zpomalili jsme ze 4,5 Meziměsíční růst o 0,5% podle očekávání a 0,3% u té jádrové inflace, což bylo desetinku pod konsenzem. Takže v tomhle ohledu jsme se víceméně trefili do toho koncenzu, Lehou lince jsme ho podstřelili u té jádrové inflace. A ty se podíváme na a když se podíváme na tu inflaci jako takovou, na ty notivé položky, což bylo taky docela důležité, tak vidíme, že um, potraviny 0,7% trošku jsme zpomalili, energie 1,6% mezi měsíčně, tam je ten růst pořád docela velký. A z těch dalších věcí, které, které byly důležité, tak hlavně uh, zpomalil růst těch. Uh, Těch ojetin, ojeté automobily a nějaké náklad, nákladní vozy, tam v těch minulých měsících bylo růst o 10%, 7%, 10% a teď 0,2%. To se tak nějak čekalo, protože bylo vidět, že uh, ty ceny ojetin uh, začaly spíše lehce klesat nebo, nebo, nebo stagnovat. Takže tohle, uh, to, co bylo velkým vlastně uh, faktorem, v té, té vysoké inflaci mezi měsíční v těch minulých měsících, tak, tak, to polevilo. Takže proto nám taky ty ty meziměsíční, ten meziměsíční zpomalil a pravděpodobně už se dalšího růstu této té položky nedočkáme, což je určitě fajn. Teď je otázka, co budou v těch dalších měsících dělat ty další položky, včetně shelter, což je poměrně významný, významný prvek CPIK, to je v podstatě ekvivalent, řekněme, nájmu, hodně rostly ceny nemovitostí, ty nájmy až tak moc nerostly a otázkou, jestli se dočkáme jejich, jejich teď růstu v těch dalších měsících a taky bude zajímavé studovat, co ještě budou dělat energie do těch dalších měsíců. Takže teď vidíme, jak se ta se bude chovat. A jestli začne rychle klasat zpátky, nebo minimálně nebo začne klasat pomalu, nebo se zastaví ten, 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 ten růst, nebo třeba ještě s ročkami nějakého zvýšení, pokud by třeba ty shelter a tak dál rostly. Každopádně ten včerejší report, především díky samozřejmě těm cenám ojetin, nahrává těm argumentům o té přechodné inflaci, jo, tohle vypadá, že by teoreticky mohl být pík, no a Teď samozřejmě jde o to, jak rychle se vrátíme k tomu, kterou FED považuje za normální. Jo. Jestli se těm dvěma procentům vrátíme rychle, nebo to bude trvat rok, jo, uvidíme. E, celkově každopádně ten report e, v podstatě vzhledem k tomu, že jsme se trfili do toho konsenzu, tak velké změny na těch finančních trzích ne neudělal. E, a ty akcie, jak jsme se dívali, tam byly docela v pohodě. No a, a pokud jde o dluhopisy, tak e, tam včera v podstatě taky žádné velké změny, ty výnosy jsou mírně teda zvýšené uh, proti těm uh, minulým dnům 1,34% a stále jsme samozřejmě uh, pod úrovněmi, kde jsme byli ještě, ještě pár týdnů zpátky. <tějí> tak, uh, tolik tedy k inflaci, uh, jinak k těm dalším věcem, které uh, který jsme se včera dočkali, tak mám tady pár poznámek. Například teda Esther Georgová z kancelského FEDu řekla, že nastal čas na to začít postupným utahováním uh, té měnové politiky. Přidává se tak dalším v podstatě, členům z FOMC, kteří se vyjádřili podobně a, a jedná se o docela jasný signál, že FED v těch nadcházících měsících prostě bude o utahování uh, mluvit. No, už, těch, už těch lidí z FEDu je docela dost, kteří, kteří teď v poslední dobou vystoupili s podobným komentářem. Takže na to další zasedání už by mělo přinést nějaký jasný komentář k této otázce. Uh, Billy Doom včera vyzval OPEC, aby navýšil produkci uh, více než plánuje. OPEC Plus teda, aby navýšil produkci více než plánuje. A to chystané navýšení je podle Bílého domu nedostatečné, takže uh, Bidenová administrativa už se začíná trošičku hlásit o slovo. Um, včera se objevil docela zajímavý report uh, od Southwest Airlines. Uh, to je čtvrtá největší aerolinka americká, která uvedla, že rostoucí případy nakažených covidem v zemi začínají negativně doléhat na letecký průmysl. A letecký biznis jako takový prý sledují opětovný nárůst počtu zrušených letů, zatímco booking nových letenek také klesá. Když se na ně podíváme, tak tohle je jedna z těch akcí, ty aerolinky, které, na kterých se Delta podepsala. Tam v podstatě po té, co jsme se dostali k těm dubnovým úrovním, kolem 60, tak teď jsme momentálně na 50, na 50 dolarech. Takže těm to úplně, úplně nechutná. No a samozřejmě bude zajímavé sledovat, jak se dál bude vyvíjet ten počet nakažených v Americe, protože tohle jsou odvětví, která by to mohlo zasáhnout. Moderna včera, asi jste si všimli, tak minus 15% poté co Evropský regulátor pro léčiva uvedl, nebo mluvil o třech dalších vedlejších účincích, které se objevily u malého množství lidí, kteří dostali dávku od Moderny. Takže na Moderně divočina prostě v těchto těch dnech, teda jako šílená. V obou směrech. No a potom jsem četl docela zajímavou zprávu. V americkém senátu se totiž včera objevil zákon, podle kterého by společnosti jejich App Stores mají více než 50 milionů uživatelů, to znamená v podstatě zákonné cílovým na Apple a Google, tak nemohli požadovat po developerech, aby využívali pouze jejich platební systém. Jeho návrh se jmenuje Open App Market Act a pokud bude schválen, tak budou muset tyhle společnosti mimo jiné, mimo toho placení, umožnit také sideloading, že v podstatě instalace aplikací a her uh, z neoficiálních zdrojů. Google tohle už umožňuje dlouho, ale Apple si to velmi tvrdě hlídá, na co si stěžuje spousta developerů. No a zároveň uh, by společnostmi uh, zároveň uh, by nemohly ty společnosti bránit tomu, aby apky uh, umožňovaly uh, stáhnutí různých, řekněme, placených služeb za nižší ceny. Jo než jaké jsou uvedeny v těch, v těch App Storech. Opět velký problém především u Apple. Jo, v, těch, v těch Storech je, to funguje tak, že jsou tam přidávány, je tam nějaká cena za tu aplikaci a je tam vždycky přidávána nějaká přidážka, která se pohybuje až do výše 30% a tyhle ty procenta jdou Apple a Google. A možná si vzpomenete na to, jak se hodně, jak se na to stěžoval Epic, kterého potom Apple vyhodil z, app, z toho svého App Storeu protože Epic začal ty svoje služby prodávat někde jinde prostě levněji a Apple se tohleto nelíbilo, takže takže uh, Epic Games je jedna z těch společností, která se na to hodně stěžovala, nebo třeba taky Spotify víte si, že Spotify v podstatě přímo konkuruje Apple Music a přestože ty apky pro ty uživatele stojí stejně tak uh, Apple má ze Spotify nějaký svůj vlastní kat ještě, jo, takže to je takový dost <laughs> Nepříjemný, antimonopolní, no dá se na tom vybudovat, myslím, velmi jako dobře, antimonopolní případ nějaký. E, takže tohle je docela zajímavá záležitost. Samozřejmě jedná se o signifikantní zdroj příjmů pro obě společnosti, řekl bych, teda hlavně pro Apple, e, e, Takže, ale i pro Google, samozřejmě. Takže bude zajímavé, jak se to, to všechno dopadne, jak se to bude vyvíjet. E, e, určitě důležitá regulace. A tam bude hodně lobbingu, bych řekl, proti tomu zákonu. No a poslední věc, co jsem ještě tady zachytil, tak Xi Jinping, čínský prezident, pokračuje v těch dalších regulacích. Dalším cílem mají být tentokrát online pojišťovny a vůbec celé, celý ten jejich biznis, který by měl omezit hlavně svůj agresivní marketing a zlepšit ochranu osobních dat. Jinak další regulace pak mají čekat také odvětví, které přímo ovlivňují lidské základní potřeby, tedy vedle toho vzdělávání, také potraviny a léky. Tak uvidíme, jaké, jaké věci si pro nás Čína v tomto ohledu ještě přichystá. Tak pojďme se podívat na to, co nám dělali ty trhy ještě. Když se máme SP500 a podíváme se na ty jednotlivé sektory, tak. Materials, Industrials, Financials, stejně jako předevší den, tak i včera, a nejsilnějšími sektory, víte než procento nestrácelo nic Helker se tomu blížilo, a Když se podívám na ty jednotlivé firmy A hele, tak tady máme Norton LifeLock, což je teda ta akvizice Avastu, že jo Takže <laughs> vlastně taková první stopa za celou dobu, co to tady dělám Česká v, v S&P 500 je docela dost vidětelná. A jinak co tam máme, Nucor tam máme zase Za kolik oni to koupili, já jsem to moc, Norton Ten Avast Tak pro zajímavost Jsem to jen jako viděl nějaký titulek, ale ale jak jsem se do toho nedíval Za 8,6 miliardy dolarů. To je pěkná cenovka. Jaký je ten market cap? 8,3 momentálně. Mm. Hezky, vím, že mě tady uh, sleduje, nebo aspoň sledoval někdo z Avastu, takže posílám velké gratulace. To je super, super zpráva. Tak, um, co tady máme dál? Lumen Technologies, tady máme Caterpillar. A mezi těmi nejvíce ztrátovými je samozřejmě teda Moderna. Máme tam i Pfizer. Carmax, Eli tam je a další. OK. Pojďme se podívat ještě na FX a na ten zbytek. Takže dolar nám konečně začal trošku slábnout včera. Zdá se, že v reakci na to CPI, -ko. Trošku se mi chce říct paradoxně. Uh, Libra silnější vůči dolaru. Japonec taky. Kanadian taky. Australan taky. Novozelanděn taky. <laughs> Takže všechny ty měny prostě šly na, na páru s dolarem výš. Kačka, ta si zase dělá tady ty své nesmysly. A nevím, to je tady tohle fakt. Vlastně. To už je několikátá sánce, kdy prostě v těch brzkých hraní hodinách to udělalo tady tohle. Přiznejte se, o tam s tím hýbete. Tak, zlato 1751, škoda nám vystoupalo díky tomu slabšímu dolaru stříbro, tam se nic moc nedělo, Ropa uh, silnější na nějakých 69 dolarech, a tohle jsou teda ty indexy, já jsem se na, na rekordech A DAX, no tak DAX včera konečně taky breaknul A dostal se na, na, na své all time high Bitcoin ten se drží, <laughs> jak jsme se bavili o tom hacku včera tak Měl to být, měl to být největší hackerský útok Vůbec nějakých přes 600 milionů dolarů ale hacker už to začal vracet, ty peníze už vrátil nějak polovinu. Takže zajímavé věci se dějí v CryptoLendu, ale pochopitelné, protože prostě uh, on by asi neměl jak to utratit nějak, jako dobře, protože by si ho hnedka našli. Jo, to je výhoda těch pseudonymních kryptoměn, ty opravdu ty transakce, pokud chcete, tak jsou dohledatelné. Um, Ethereum 3170 nad 4 dolary a měď se taky moc nehýbe zatím. Tak, tolik teda uh, k tomuhle. No, makrokalendář dnes vypadá následovně. Máme tam teda z Británie průmyslovou produkci, máme tam PPI jako z Ameriky a zásoby zemního plynu v Americe. No a pokud se podíváme ještě na to, co nám dnes dělají futures, typnu si nic moc, nic moc. V podstatě stagnujeme, takže ten čtvrtek zatím zdá se bez nějakých větších výkivů. Tak jo, jdem se podívat na vaše dotazy. <těk> tak do. ještě jeden dotaz aktuální. Při vzniku nové společnosti fúzí, Uh, AT&T a Discovery, jestli byl pro investici do Discovery, do které společnosti by si investoval při nynější fúzi Avastu z Norton Life Lock, pokud je sleduješ? Uh, úplně nesleduju. Nevím, jak ta fúze bude probíhat, takže těžko, jo, nevím, nevím, jestli to je za akcie, nebo je to all cash, nebo co se tam děje. Každopádně vzhledem k tomu, že no, typnul bych si, že Norton prostě kupuje Avast vlast, um, znamená akcionářům buď vyplatí peníze a nebo jim dá akcie svoje, nebo nějakou kombinaci no. ale nevím, já jsem to nečetl, ale tohle je trošku něco jiného než, než to spojení uh, než to spojení Warner Media a Discovery, protože tam to je úplně jiná jako situace. Jo. Warner nejdřív udělá spin Teda, diska, teda, IT Entity nejdřív udělá spin-off Warneru, jo, ten se spojí s Discovery, eh, přičemž ten spin-off Warneru je, je, několikrát větší než, než Discovery, ale tam je to trošku něco, něco jiného, tohle, je, tohle ten Norton Avast vypadá jako klasická, klasická akvizice prostě, jo, koupíme Avast ta, a, tady máte peníze nebo, nebo, nebo akcie. Jestli, jestli to bude za 8,5 miliardy dolarů a ten Avat se prodával, se se správně za nějaký 8,3 miliardy, tak je tam možná ještě nějaký lehký upside na tom ale a... ale minimální v podstatě. Tak, dobrý den pane Brichto, jaký je váš názor na pamětní mince České mincovny? Osobně je nekupuji, nicméně babička je už několik let nosí mě nebo mým dětem k narozeninám. Preferuji spíše investování do akcí a proto přemýšlím o prodeji těchto mincí. Nemám však představu, kde, po případě kdy je prodat. Děkuji za váš názor. Um, než byl nějaký odborník na investiční, na, na pamětní mince, ale osobně teda uh, bych do toho nešel, pokud už bych chtěl kupovat nějaký uh, mince, jakože mám, uh, pár zlatých mincí, tak vždycky jdu po uh, ceně toho kovu, jo, mě nezajímá nějaká historická hodnota té mince, a to, že je pamětní a tak dále, protože to ve finále tenu zvyšuje cenu té mince. Jo? je to lepší biznis pro, pro ty mince. Je to samozřejmě dobrý biznis pro tu mincovnu. Jo? ona může říct, že tady máte hle, pamětní minci. Jo. Cena zlata v té minci je nevím, 30 tisíc korun, a my vám tu minci prodáme za 40, protože je pamětní. A ah, hurá prostě. Jo? A pak je vás stejně to koupit nechce. <laughs> no možná, jo, já, já nevím, jak se to prodává, jo, ale mnohem radši prostě, když už teda tak mám nějakou minci, která, já vím, třeba ten nějaký Eagle nebo Philharmonic, prostě, jo? která vyloženě je má takovou cenu, jaká je cena zlata v té minci, plus nějaká, řekněme, standardní prostě, marže, která je malá. A ty mince jsou mnohem likvidnější, snadno se to prodává, v podstatě každý to dva zkoupí. Takže jo, pamětní mince, nějaké další, vlastně prostě, historické, ne. Jo, Dá se na tom určitě vydělat, pokud tomu rozumíte, já tomu nerozumím, ani tomu rozumím nechci. Takže, takže já osobně to, to, mě to moc ne ne neláká. Tak Dobrý den, na to o prázdninách je méně dotazů, tak bych uh, to chtěl napravit. Moje tři největší pozice v portfoliu jsou dlouhodobě, více jak 10 let. Berkshire, S&P 500 a Nasdaq. Dohromady uh, cirka 30% portfolia. Při pohledu na jejich výkonnost za, uh, od začátku roku, nebo year to date, jeden, jeden rok, dva roky, pět let, je Nasdaq vždy nejlepší. Oba další jsou na tom zhruba stejně. Já vždy trochu preferoval Berkshire, protože další jsou ETFK. A teď při volatilitě trhu váhám, jestli nemám spíš při poklesu trhu přikupovat obě ETFK, nebo neboť se mi zdá, že Berkshire tolik trpět při poklesech nebude. Já vím, že Berkshire máš portfolio a chtěl bych znát tvůj názor. Díky za každý váš radní komentář. Mm, Libore, já si myslím, že asi jo, asi máte pravdu, Beršit nebude tak moc, taky bych si typnul, že nebude asi tak moc trpět při nějakém výplachu jako třeba S&P nebo, nebo Nasdaq. I když při, při tom poslední výprodej to nebyla pravda, jo, tam, tam to šlo všechno. A i, i Berši docela dost, protože ho, prostě ten jejich biznis se taky zastavil. Um, jinak já se na to dívám takhle, jo. pokud je nějaká pak větší korekce, kdy ten trh víceméně zbavuje všeho, a je úplně jedno, jestli to je kvalitní nebo nekvalitní firma, tak já vždycky jdu po těch kvalitních. No. To znamená, já bych v případě této korekce nakupoval hlavně ty, ty velké technologické společnosti. To znamená, pro vás to bude asi nazdak. No a pokud by ta korekce nebyla tak velká, byla relativně menší, tak pak už by to bylo prostě o tom kontextu, jo, které, které společnosti by nejvíc v, tom, v, tom, v, té, v té korekci klesaly. Já vždycky strašně rád vidím, když se lidi zbavují všeho ze strachu, jo? Nebo, nebo margin call, jim to, jim to, jim, to, prodávají. Že tohle je moment, kdy se objevují zajímavé příležitosti. Jo? Vy chcete, a, že teď, když se podíváte na ten price earnings ve vztahu k těm úrokovým sazbám, um, tak řekněme, že, že všechny ty firmy jsou plus minus no, už dobře naceněny. Jo? Ten price earnings je plus minus tam, kde by měl být. Samozřejmě pokud by ty sazby byly takhle nízko, jak jsou 10 let, tak, tak ne. Jo? Tak ty ceny musí být vyšší ještě akcí. Ale řekněme, že jo, už je nízká volatilita, spousta peněz na tom trhu je, ten trh si docela sednul. Takže ty, ty price earnings jsou všude víceméně tak tam, kde by měly být, odpovídají tomu riziku a tak dále. Jo? Já chci vidět že když jsou tyhle ty velké vyprodeje, tak ty presendingy většinou jsou jako hodně, jako depres, hodně, hodně e, sníženy. A v tomhle případě, že jo, já chci využívat ty, ty, ty slevy na těch nejlepších společnostech, které ještě navíc mají docela velkou šanci růstu. Protože ve finále e, vy chcete mít portfolio, vy chcete mít portfolio společnosti, které porostou dlouhodobě. Jo, protože ty jsou ty, které vás e, odmění. Jo jak, říká myslím Buffett nebo kdo, uh, lepší je mít uh, dobře oceněnou skvělou společnost, než skvěle oceněnou dobrou společnost. Jo. Jo, takže při velkých výpaších, výpaší, já bych vybíral ty, které rostou, které jsou, prostě mají, mají skvělý biznis. Jo, pokud by ten výpach nebyl tak velký, tak tam už by to bylo vždycky o tom, o tom případě a to jako nedokážu úplně tak říct. <kým> Problém je, že zde na, na Zdagem si kupujete i společnosti, které třeba já osobně, no, to je můj problém, ale já osobně bych třeba nekupoval nikdy. Vlastně jsou třeba i tak jako předražené mi přijdou. Jo. Takže já, já, spíš jdu po těch jednotlivých firmách. Ale uh, jo, je to celkem jedno, že ten Nasdaq vás samozřejmě moc krásně odměnil v těch posledních letech. To, to rozumí, ano. Tak, dobrý den, dostal jsem otázku na můj komentář, uh, či koupit diska nebo disk, asi odpověď na můj komentář. Či koupit diska nebo disk, že proč kupovat Discovery a ne AT&T? Já to vidím tak, že AT&T a Discovery stojí stejně 28 dolarů. To se nás to vůbec neřešte, kolik stojí. To je jenom cena akcie. Důležitý je market cap. Přičemž jako vlastník AT&T dostanu 70% spin offů z Warner Media. Tím pádem, že ze 100 akcí dostanu 70 akcí výsledné streamovací společnosti. V případě Discovery to bude jednak jedné. Čiže dostanu větší podíl, pokud nemám zájem o AT&T. Uvažuji správně? Jo, uvažujete. Zřejmě se to už probíralo, ale je to hrozně těžké najít, děkuju. V podstatě ano, jenom by se vás... Já jsem, o tom, já jsem to desi počítal v nějakém videu, ale tak už jsem to nemohl dohledat, takže jsem to asi... Takže jsem to asi... Neotagoval, bohužel. Ale vemte si, takhle jo, AT&T má momentálně 37-28 dolarů, když se podíváte na ten jejich market cap, tak, uh, se nějaký pomalý ten burger dneska, oni mají market cap nějak přes 200 miliard dolarů, přičemž uh, ty aktiva Warner Media, když jsem to počítal, tak vycházejí na nějakých plus minus jo, autobus, nějakých 50 miliard dolarů, takže v podstatě čtvrtina uh, ceny AT&T je Warner Media, znamená nějakých 7 dolarů, jo. Koupíte si ATT za 28 dolarů a 25% toho je WarnerMedia, Takže pokud koupíte ATT za 1000 dolarů, tak 250 dolarů je ta hodnota, kterou budete mít uh, z toho Discovery ATT dealu, no, až dojde k tomu spin-offu a, a tohle. Pokud koupíte Discovery za 1000 dolarů, tak 1000 dolarů bude ta hodnota té společnosti, protože Discovery se spoluje 100%. No, takže proto, pokud chcete kupovat. Um, ten, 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 ten budouc, tu budoucí společnost Discovery ATT, tak se dává smysl kupovat to přes Discovery. Teda Discovery TNT, Discovery nebo tak dává smysl kupovat to přes Discovery. Protože prostě u toho ATT se měli ještě 75% té vaší investice by šlo do, do toho ATT biznisu, no? což může být fajn, ale já to nechci. Takže já jsem si volil uh, Discovery. Tak dobrý den, poslední dobou se to občas probírali problémy společnosti Activision Blizzard a tak bych se chtěl zeptat, jak se stavíte k investování do firm z morálního hlediska. Například, jestli byste si jako člověk, co, se, co je zásadní proti kouření, koupil akci Philip Morris, nebo třeba byl zastánce zelené energie a zároveň vlastnil akce těžarské společnosti uhlí a tak dále. Určitě taky máte něco, co se vám líbí a co ne. Tak jestli byste někdy dal peníze do firmy, kterou osobně nemáte rád, ale zároveň by byla za super cenu a měla dobrý a už tady nemám. E, morální hledisko, no, tak zatím jsem nenarazil na společnost, se kterou bych měl e, jak jako morální problém. Jo. Já nevidím nic špatného na alkoholu, na tabáku, na zbrojovkách, na marihuaně, dokonce ani na těch soukromých věznicích, které jsou sice hodně kritizované, ale oproti některým těm federálním věznicím, které jsou více než 100 let staré. Uh, tak je to, je to raj na zemi. No. Um, já nevidím nic špatného na těžeřích uhlí, ropy a, a tak dále, takže mě tohle vůbec jako nevadí. Um, nabízí produkt, který je, který je poptávaný prostě a u, těch, u toho uhlí, ropy prostě pro boha, na tom vznikla naše civilizace, jako no. um, a, a nemáme zatím alternativu. No, prostě nemůžeme mít, prostě kvůli tomu, jak je, jak je strukturovaný ten uh, ta síť elektrická, tak prostě potřebujeme zdroje, zdroje, stále zdroje energie, jo. ale aspoň, alespoň dokud budou vybudované nějaké větší baterie a tak dále, co zatím nehrozí, prostě, takže, jo, já mám rozhodně problém se společnostmi, které jsou čistokrevným podvodem, ale do těch bych stejně neinvestoval, a ne protože že jsou nemorální, ale protože že nechci přijít do peníze, takže, ono, tady to je jednoduché. Pak jsou tady různé firmy, které řekněme, využívají jaké pochybné nějaké praktiky, třeba multilevel marketing a tak dále. Když bych taky neinvestovala opět znovu, jako ne, protože s tím mám nějaký morální problém, ale protože nevěřím v dlouhodobé udržitelnosti toho modelu. Takže tohle já fakt neřeším, spíš ten nechutí ostatních investorů využívám a toho virtue signalingu využívám vy třeba právě to uhlí nebo věznice, kterým se instituce ani nepřiblíží, e, takže jsou relativně levné. No a co na to uhlí mi teď teda dělá docela radost. Jo, takže e, zkuste zmínit nějakou společnost, která je, je totálně nemorální. Mě, mě, v podstatě ani jako žádná nenapadá. Nemorální. Většina firm prostě nabízí nějaký produkt, který, který lidi chtějí. A když je tam nějaký problém, tak bych řekl, že je možná společenský, než, než u té firmy samotné. Takže ne, tohle já v podstatě neřeším vůbec. Vždycky je to především o ceně a kvalitě té společnosti, managementu, produktu, výhledu no, a tak dále. To vše, takže děkuji za vaše dotazy a napište dál pište dál a uslyšíme se znovu zítra. Mějte se hezky a naslyšenou.